Takže dobrý den. Pro časté dotazy jsem se rozhodl, že znovu vytvořím takové ukázkové video, jak se dá v domácích podmínkách sytit klasická voda z vodovodu a vyrobit si vlastně sifon, tak jak my říkáme tady na Moravě. Prostě sifon to je pití, které se dá pít každý den, v každém ročním období a já osobně ho vypiju kvanta a připadne mi proto zbytečné kupovat to v obchodě, když si to můžu vyrobit doma. Takže základem celého zařízení je tlaková nádoba, která je určená pro potravinářský plyn. Dá se zakoupit oproti záloze zhruba 3000 korun. Je vratná v systému Dringas. Původně tam byl nějaký výčepní plyn na pivo. Já jsem si tam nechal napustit ve firmě v Kobylí, ve firmě Max Production u pana Pecky Weingast, což je plyn, který je vlastně jímaný při zpracování, při kvasném procesu, při výrobě vína a dají se koupit různé aromata. Je to přírodní plyn, přírodní CO2, které potom v té vodě má takovou specifickou, velmi příjemnou chuť. Tak, tady ta bomba už bohužel bude končit, takže vidíte, že na budíku je tady už téměř nula. Jinak tlak pro sycení, který já používám, se pohybuje mezi 4 a 5 atmosférami. Mám to zregulované tady klasicky přes regulátor a potom vlastně dovedené tady do toho zařízení, které se stává z kulového ventilu a potom je tady takové udělátko, vlastně závit, do kterého pasuje petka, takový váleček a na druhé straně vlastně to samé, ale v provedení ze silonu. Jako rezervoár používám klasickou pedlahev s větším objemem, toto je nějaká limitovaná edice léta páně o objemu 2,5 litru. Celé zařízení je velmi primitivní, plyn je doveden tady do toho rezervoáru, tam už máme nějaké 4 bary. Pak tady mám nachystané lahve s obyčejnou vodou z kohoutku, není to žádná speciálně upravená, například odplyněná voda nebo změkčená. Jediné, co používám, abych tam toho plynu dostal víc, takže to podchlazuju, to znamená, sytím to zhruba při teplotě 2 až 5 stupňů Celsia, kdy pak dosahuju nasycení až kolem 6 nebo 7 gramů na litr, což si ukážeme tady praktickým pokusem na této váze. To vlastně vynuluju, dáme tam pedlahev, budeme vážit bez víčka. Takže hmotnost je 2109 gramů před plněním. A nyní lahev nachystám k plnění. To znamená, ono se to teda jednou rukou bude docela blbě dělat. Takže já to tam našroubuju a pak to ukážu, jak to vypadá. Tak, lahev je uchycená. Zavřu tady ozdušňovací ventil, pustím tam ten plyn. Tak a teď jednoduchým pohybem otočíme vzhůru nohama. Tak tady krásně vidíme, jak nám ten plyn proudí do té lahve a voda vlastně přepadá do toho rezervoáru, který je teďka na spodní straně. Můžeme si v reálném čase ukázat, jak je to zhruba náročné na čas, na výrobu. Jedná se zhruba o minutu a půl až dvě, kompletní čas od našroubování, zase po vytažení tady z toho držáku, takže za tu hodinku, když to vezmu, tak pohodlně uděláte 20 až 25 lahví. Tu ekonomickou stránku věci potom uděláme v nějakém samostatném rozboru nebo videu, případně se k tomu nějak ještě vyjádřím. Tak, teď už budeme mít tekutinu přetečenou, takže zase otočíme na kolotočí. Tak.
To samé teďka vlastně celý ten obsah přeteče tady do té druhé lahve. No a tak toto stačí vlastně udělat jednou. A nápoj je kvalitně nasycen, pro někoho bych řekl až moc. No, tlak při sycení opět můžeme se podívat. Jo, zhruba 4,2 barů. Tak. No, a dílo bude hotovo. Takže, zavřeme ventil. Odzdušníme. Odzdušníme a vyšroubujeme lahev. A rovnou můžeme přejít k vážení. Když si to dobře pamatuju, tak tam bylo 2109 gramů. A teď nám ještě něco ukáplo. Tak, 2109. 2122. Jo, takže skutečně tady je vidět, je tam je nějakých 13 gramů rozdíl, což odpovídá, když to vezmeme, je to 2 litrovka, je tam možná 2,005 litrů, ale když budeme počítat, že to jsou 2 litry, při nějakých 13 gramech jsme dostali 6,5 gramů CO2 do tady toho nápoje. Jinak, co se týče pak nějaké vizuální stránky věci, jak to řetízkuje, tak to si taky ukážeme. Takže, i hned po plnění můžeme podávat. No, jak je vidět, nádherně, krásně řetízkuje. Když to řeknu, láká k napití. Takže pokud byste měli zájem nebo jakékoliv dotazy, pište mi do komentářů nebo na e-mail, všechno rád zodpovím, případně poradím, jak k takovému zařízení přijít, kde se to dá sehnat, ono se to teda moc sehnat nedá, ale jak se tomu dá nějak k tomu dostat.